Ahoj, vítáme vás, Terkovo, zase po týdnu u dalšího dílu Instagram podcastu. V dnešní epizodě se zaměříme na případ z roku 2005, kdy byly brutálně napadeni dva lidé bezdomova. K hrozivému zločinu došlo 8. dubna 2005 a to v lesíku kousek za kostelem Svaté Ani v Havířově v Moravskosledském kraji. Útočník tam napadl dva muže bezdomova a to Jaroslava a Miroslava, kterým bylo v té době oběma 58 let. K útoku došlo před půlnocí a pachatelů bylo podle zjištění policie více a jako zbraň použili nejspíše dřevěné tyče. Dvě nehybná polonahá těla ležící mezi stromy v těsné blízkosti uh, hlavní třídy nad velkým kruhovým objezdem. Uh, v Havířově v Moravskosleském kraji objevila po šesté hodině ráno okolo procházející žena, která následně přivolala policii. Miroslav byl tedy po příjezdu policie již mrtvý a Jaroslav se nacházel ve velmi, velmi vážném stavu. Byl následně převezen na chirurgii k ošetření, po kterém byl hospitalizován na jednotce intenzivní péče, kde lékař uvedl, že si zranění nemohl způsobit sám. Tam se totiž spekulovalo, podle mě, nad těmi, uh, jestli se náhodou v nebo byly navzájem. Mhm. Ale tam mě uh, v takovém stavu, že to nebylo, nebylo úplně možné. Jaroslav však nebyl schopen vypovídat a na dotazy policistů nereagoval. A to jak na místě činu, tak ani později po ošetření, kde ho museli lékaři uklidňovat sedativy. E, jelikož byl Jaroslav velmi závislý na alkoholu, bylo zřejmé, že i kdyby vypovídal, tak toho moc nepoví, protože si prostě nic nepamatoval. A tak asi taky možná určitou roli tam samozřejmě hrálo to, že to pro ně musel být nebo pro oba jako obrovský šok, že jo potom tom napadení, a po tom, co jako došlo? Tak uh, pokud si vezmeš, že došlo k napadení někdy před půlnocí a jim vlastně pomoc zavolala, zavolala ta paní až někdy v šest ráno. Tak tam byl, několik hodin přece jako. V začátek bolestech. dubna prostě. Uh, byli vyslečený do půlky těla a to spodní část. Jako, nevím, když si vezmeš, že jako byli kamarádi a celou dobu tam leží jako taky skoro mrtvej vedle mrtvého kamaráda, tak těžko říct. Jaroslav sám při tom smrti unikl o vlásek už jednou, když v roce 2002, rovněž se jednalo o měsíc duben, náhodou, pro, prokletí, kde vlastně málem uhořel při požáru zahradní chatky. Přežil s popáleninami, zatímco jeho spolubydlící o několik dnů později zemřel. Policisté museli pracovat i s verzí, že se mohli bezdomovci porvat v opilosti mezi sebou, tak vlastně i s verzí, že může někdo napadl, což se jevila jako pravděpodobnější verze, jak už jsme říkali s Péťou na začátku. Při útoku na muže použili pachatelé pravděpodobně ty dřevěné hole a znalec potvrdil, že podle směru a síly ran chtěli útočníci, muže zavraždit. Útok byl velmi surový a pitva u mrtvého Miroslava prokázala, že na něj zřejmě někdo skočil, ještě když žil, a tím mu způsobil uh, zlomeniny hrudníku a vnitřní zranění a také byl teda byt do hlavy stejně, uh, stejně jako Jaroslav. Oba napadení utrpěli mnohočetná poranění hlavy, hrudníku i trupu a dokonce i tříštivé zlomeniny i vnitřní zranění. Při vyšetřování vyšlo najevo, že oba muži dlouhodobě patřili mezi problémové bezdomovce, kteří se vlastně neustále opíjeli aby se dost, nebo a dostávali se vlastně tak do stavu takové jako nemohoucnosti, což na jednu stranu nechci tím jako škatulkovat samozřejmě všechny lidi jako bezdomova, ale je to asi takový ten jako evergreen, prostě no, že prostě lidé bezdomova popí, popí alkohol. Velmi často například tito dva bezdomovci obtěžovali zákazníky v blízkosti tamního obchodu Tesco, to potvrdil i zástupce ředitele Havířovské městské policie Daneš Skulina, který uvedl, že u osoby Miroslava se jednalo o osobu, na kterou si lidé často stěžovali a policie ho měla i vlastně uh, právě vyhazovat od toho vchodu do toho Teska. Vyšetřování později ukázalo, že došlo ten týžden ještě k napadení dalšího muže Bezdemova, který byl nalezen také značně podlučený potlučen, v příkopu a musel být ošetřen v nemocnici. Ani ten však vlastně nedokázal ty útočníky, kteří mu to provedli, popsat. Takže asi pracovali i s verzí, že to mohly být ty samý pachatelé. Přesně tak. Kriminalisté vyslechli velké množství možných svědků, většina z nich však pocházela právě z okruhu havířovských bezdomovců a dle policie s nimi bylo jako opravdu těžké spolupracovat, což asi si i dokážeme představit. Tak. Kriminalisté také prověřili stopy i kamerové záznamy a dokonce vyzvali i veřejnost, aby jim nahlásila, pokud o případu něco ví, což je jako standardní postup. Případ bohužel zůstal na mrtvém bodě, objasnit se ho nepodařilo a byl tak odložen. Přiživší Jaroslav zemřel rok po útoku, jeho smrt však neměla souvislost vlastně s tím proběhlým útokem. Jedenáct let od strašného zločinu kriminalistům světla naděje, že brutální vražda bude nakonec přece jenom objasněna. K případu se později totiž vrátil speciální tým homicidium, což je speciální skupina kriminalistů, kteří se zabývají právě kriminalistickými pomíčky a tedy neobjasněnými závažnými zločiny z dřívější doby. Kriminalisté v prověřování neustali, následovala řada úkonů, provedli výslechy desítek osob, přičemž ve spolupráci s policisty územního odboru Karvina zjistili nové informace, které je nakonec přivedly ke dvěma podezřelým mužům, kterým bylo v době vraždy 23 a 21 let. Přestože v době spáchání činu byl účinný předchozí a vlastně pro podezřelé příznivější trestní zákon hrozil oběma obviněným až výjimečný trest. Následně byly oba obvinění vzatí do vazby. Mm -hmm. Což je taky zajímavé, že se tam policisté snaží vlastně ten případ objasnit a nakonec se to podaří jako skupince, jako malý skupince lidí po 11 letech. Já si myslím, že jako poměrně přínosný, že se ta policie jako zabývá i tady těmi jako dlouho nevyřešenými jako případy, že na tím prostě nikdo nemá v neruku a řekne jako, hm, mm, OK, tak prostě že zrovna... někdo tady zbyl, jako dva lidi bezdomova, ale že, na, že se na tím jako zabývají a řeší to i po tak jako dlouhé době. Přesně, i když se jednalo o, jak si říkala, lidi bezdomova, který uh, byli evidentně docela problémoví, tak, uh, tak se na to prostě nevykašlali a pořád se snažili, což je asi přivedlo správným lidem. No uvidíme. Ještě možná teda nutno podotknout, že o, každý kraj má takto svoji speciální skupinu, která se zabývá právě tedy těmi nevyřešenými případy nebo těmi kriminalistickými pomíčky. A kdybyste věděli o nějakém volném pracovním místě, tak sehlásíme. Případ začal řešit krajský soud v Ostravě. Státní zástupce Vít Legerský ve věci obžalovali stého Petra a Josefa, kteří už ze sebou měli několik spáchaných zločinů. Dle jistého svědka, který se měl policii přihlásit, se mu údajně obžalovaní měli přiznat, že se osudný den zdrogovali a opili a z dlouhé chvíle mlátili právě ty dvoji zmíněné bezdomovce. Takový jako hobby? Jako já asi si dokážu představit, že pokud se člověk opije a ještě to jako jak přiživí jako drogama, tak asi ty jeho nápady nejsou jako úplně nejlepší, ale... Já vím, a vím si, že někde s někým sedíš, jste prostě jako ožrali a řekne si, hele, tak kde na bez domovce. Jo, tak jo. A... Tak jo. No. Státní zástupce ve svém vyjádření před soudem uvedl, že obžalovaní v podstatě náhodou narazili na dva muže bez a mohutnou silou je napadli. Útok měl spočívat právě v opakovaném kopání a našlopování na jejich těla. Dále uvedl, že útok byl velmi surový a při zahájení procesu státní zástupce četl seznam utrpěných zranění dlouhých několik minut, takže se asi dokážeme představit, jako co to prostě muselo být za trauma hmm. pro oba. Závěrem uvedl, že jeden z poškozených zemřel na krvácení dolební dutiny a zmoždění mozku. Druhý poškozený přežil jen díky tomu, že si ho nad ránem všimla právě jedna z kolemdoucích a došlo vlastně k lékařské pomoci, když tedy po několika hodinách od toho napadení. Hmm. Oba obžalovaní u soudu sdělili, že se cítí nevinní a že s případem nemají nic společného. Jasně. Ne. Předpokládáme po 11 letech, že budou dělat, že si nemají nic společného. Jeden z obžalovaných, tedy Josef, navíc dorazil o Slepecké holy a pár let po útoku totiž oslepl. oslepl. Petr u soudu vypověděl, že se světkovi sice přiznal, ale že mluvil o úplně jiném napadení a bál se, aby právě ten útok nebyl dáván do souvislosti právě tady s tímto případem což nevím, kolik lidí uh, mlátí v Havířově no. v noci bez domovce. Josef také doplnil, že napadený sice uvedl, že byl napaden baseballovou pálkou, kterou on však nikdy nevlastnil. Já si myslím, že tam to bylo o tom, že uh, napadený uvedl, že byl napaden asi zřejmě baseballovou pálkou, protože si nepamatoval jako vůbec nic. No že? jasně, no. Nepamatuji, jestli to byla baseballka nebo nevím, násadovat koštěte nebo, no. nebo něco takového. A obhajovat se tím, že ne, já jsem nikdy nevlastnil jako bezbolovou pálku, nevím, no. Obžalovaným tedy hrozil až výjimečný trest, a soudu ale předložené důkazy nestačily a oba muže byly obžaloby zproštěni. Proti tomuto verdiktu se státní zástupce odvolal a jeho odvolání projednával vrchní soud v Olmouci, který zprošťující verdikt zrušil a vrátil znovu krajskému soudu v Ostravě ke znovu projednání. Ten však oba může znovu zprostil a případ tak zůstává dodnes nevyřešený.